Tak, máme tady konec roku, skoro, a je potřeba vzít měl na vyšetření moru včelího plodu. Takže jsem si nachystal misku, do které si to seškrabu, široký rozpěrák a jdeme na to. Moc tady toho spadeného nemám a to jsem tady nějakou dobu nebyl, ale musím. No, takže normálně klasicky popadanou měl nejdřív přečtu. Tady jsou včelstva hodně roztáhnutý. Nevypadá to, že by nějak... Ale já jsem říkám, já jsem tady dlouho nebyl, takže ono je to možný, že by... Že je všecko jinak. Tak seškrabu to. Na vyšetření moru včelího plodu se to takhle dělá z každého úlu a škrabe se to opravdu všecko. Tedy samozřejmě, pokud tam budou brouci, tak tam budou brouci. No, podložku než tam dám, tak očistím. Na to jsem si dám nalil kybl s vodou, abych to pěkně očistil. Takže tam v tom včeli nemám, takže jdeme semka. Nejdřív to přečtu. Nevypadá tady, že by byl spad brouka. To rozhodně ne. A měli taky moc není. Tak. Tak, tady ty jsou jediný, kde jsem objevil. Zatím měli trošičku víc, ale ještě mám další včelstvo, takže něco nazbíráme a vysušíme. Říká se, že na to vyšetření moru včelího plodu je toho potřeba méně než pak na vyšetření nebo na odevzdání povinné měli na brouka. Tak uvidíme, no moc jsem toho nenazbíral teda, takže jdu na další stanoviště. Ještě než půjdu jinam, tak podložky utřu, tak abych mohl příště mít dobrý přehled o všem. Takže to krásně utřu, ať je to čistý. Tak další věc, co udělám, když už tady pěkně hospodařím, tak vymetu rambajs ze spoda, respektive rambajs, mrtvý včely, který vymetu teda vždycky lepší do něčeho. Dřív jsem to taky dělal, že jsem to smutával, ale to není dobrý, protože to láká samozřejmě ptáky a všecko kůlu. Takže podle toho taky poznám, podle spadu včel, jak jsme na tom. Spad včel bude vždycky nějaký, to prostě je něco, co je po každé, ale když bude nějaký extrémní, tak je to špatně. Takže je potřeba čas od času v zimě do toho úlu takhle ze spoda jít a vymec ty mrtvý včely. Už jenom proto, aby to tam samou sebou nehnilo, že jo. A tady je tak mírný spad včeliček, že si myslím, že je všecko v pořádku, ale ještě se podívám. Bývá víc, bývá daleko víc a nic na tom není. Jo, je to čistý. Ještě to zkontroluju z vrchu, to včelstvo, ale už slyším huče, takže je v pořádku. Má kontrola z vrchu spočívá opravdu v jednoduchým pohledu. A toto je ten jednoduchý pohled. Prostě se na ně takhle podívám přes trubku o folii, kdy vidím, že je všecko OK a zase je přikryju. No, 22. prosince už bylo, což se říká, že včelstva po 22. prosinci založí malý plot. Myslím si, že tady tyhle už tam něco založili. I když to, že plodujou, se pozná podle toho, že jsou tady kapky vody hodně, že se sráží voda. Tady se moc nesráží, ale jo, tady je voda.
Jo, takže samozřejmě se nerozdělávají v zimě, pokud to není nutné. A já to ani dělat teda nebudu. Hej, mám jistotu, že žijou a jsou celkem silný. Teď je tady minus 3, takže relativně dost. Na tomto stanovišti jsou 3 kmenové včelstva. Tohle jsem vymetl z 3 kmenových včelstev teďka, což je dobrý, to je hodně málo. Dívám se, jestli tam nejsou třeba trubci. To by znamenalo, že něco se včelstvem není v pořádku, kdyby tam byli mrtví trubci ještě, takže nejsou, vypadá všecko dobře. Takže tohleto samozřejmě zlikviduju, to tady nenechám. No a ještě se jenom pohledem přesvědčím u zbývajících 2 kmenových včelstev, jestli je všecko OK. Tak, i toto včelstvo je v perfektním stavu. Naopak, nějaký moc rozlezlý a silný na to, že minus 3 stupně. Tak teda, koukám, chomáčů moc není. Na Vysočině jsou včelky odolný. Zcela evidentně. Takže zase přikryjem, aby jsme nerušili. No a tohle je poslední kmenový včelstvo tady. Tady vidím už srážet vodu. Takže nějaký plot nasadili. Ale tady jsou víc chumáči, ale stejně mají obsazených 1, 2, 3, 4, 5 rámků obsazených mají, 6 tady taky. No. Na to, že mrzne už druhý den takhle, tak jako, no, hlavně, že jsou a jsou živí. Tak, tady odebereme měl taky. No a koukám úplně stejně jako předešlých. Brouk spad nemám, toho nevidím žádnýho nikde, ale měli teda moc není. Větím mrazem, no, oni jsou prostě v pohodě, zimují. Tak jdu na to. Tak, důležité je samozřejmě, že i tady včelky žijí. A tak jako jinde i tady uklidím a utřu podložky. Tak, abych příště, až přijdu číst z podložky, tak měl plnou představu, co se v úle děje. Takže to dělám pokaždé, když sundám z podložky měl. Tak, pěkně vyčistíme. No, že bude ještě potřeba měl sbírat. Tak, tohle jsme sebrali tady v tomhle žonu. Teď ještě vymetu ze zadu včelky. Zase do nádoby připravené. A mrkneme se na ně. Když se na ně mrkat, asi ani nebudu. Už tady už jenom tím vybíráním měli. Je slyším ve velkým. Tak tady mám jistotu asi.